Tady ta modrá čára odjedná vlastně zeleně na starém prodě, to znamená, no. Tohle ta modrá čára hovoří o tom, že vede ještě sem takhle výš ta čára a to je Vestecký, to je Vestecký, tam je vodovodní řád. Někam semhle do těchto míst je 1200 a 800 a od Sance dál přes Janečkův park tvrze a dál je 1200 potrubí. Je to paradox, nevím, já vidím někde v těchto místech, takže za tou 1200 mnozí si pamatují, když se to tam kopalo, mě teda, já si to pamatuju jenom z fotek, mě byly 2 roky, kopalo se to v 68. Dělali to z polský litiny a Poláci udávali ty litiny životnost 40 let, no a teď počítejte. No, takže jsou projekty na to, že by se to mělo vykopat, položit nový potrubí, tohle to odstávající odvodnit, vyvložkovat, řádově o 100 mm snížit průřez, a znova zavodnit jako záložní potrubí. Tak, další otázky? Můžete když tak ještě zmínit, já vím, že existuje něco, co je zásadní územního rozvoje, a tam pro Prahu, tam je asi 6 lokalit, kde, což je jakoby, by si říká, nadřazená dokumentace, že jo? A tam je plánovaný asi 6 lokalit, kde má vzniknout takzvané městské centrum. A to ten Opatov je jedna z těch lokalit, čili ono to do sebe asi zapadá, že jo? Čili ten metropolitní plán naplňuje teda nějak ten, ty zásady územního rozvoje, že jo? Otázka, kdo si to představí pod tím lokálním centrem celoměstského významu? Myslím, že to představuje něco, že tam bude nějaká městský náměstí, nějaký ta stava rozhodný výši, radnice, že tam bude, ano, že tam rozhodně nebude autobusový terminál, že tam bude parkoviště Karpus N, 1000 míst, jako. Ne, já to zmíním jenom proto, že to není asi jenom ten otázka toho metropolitního plánu, ale ty zásady územního rozvoje, jsou daleko starší, že jo. Takže teď jako přemýšlím vlastně, jako jestli proti tomu je vůbec něco dělat, jo. Já jsem slyšel, jestli můžu, že metropolitní plán plně nedodržuje zásady územního rozvoje a slyšel jsem, že upraví další zásady územního rozvoje, další tu variantu, aby odpovídali metropolitnímu plánu. Jo. Čili tím pádem řešení švýcarským českým způsobem. Ještě teďka, tohle to je, já si myslím, že to je dobrý, co jste říkal, protože ten architekt, nebo ten to architektonický studio, tady logika je, že vlastně on se to snaží prodat tu studii a tu ideu tak, že teda Jiří město je něco jako Pardubice a že si zaslouží náměstí. A teď jde o to, ale jak to náměstí třeba bude vypadat, že? Protože on tam navrhuje na jedné tí parcele navýšit ty koeficienty a myslím, že používá takovou formulaci, že to nelze dotvořit dostatečně velkou stavební hmotou. Jo? A takže samozřejmě to náměstí v těch představách těch je, že to je prostě obestavěný a já nevím, jestli bych tam chtěl v létě třeba, když bude 35 stupňů, nevím, jestli bych tam chtěl dobrý. Ještě taková další informace, co ten takový trik, záležitost, co dělá ten metropolitní plán, že ruší úplně, jinak obecně hodně snižuje ochranu zelených ploch a navíc úplně ruší tu funkci izolační zeleň, která tady vlastně teď je vymezená podle té D1, tady na Jelenách, že jo, tady teď je, tady na té vlastně jižní cípu toho starého Kodova a on to úplně ruší, tam ta zelená plocha není jenom bílá, že jo, to se tam všude může stavit. Teoreticky můžou stavit prostě na tom balu. Pardon, bylo místo toho balu. Tady na těch telenách. A tady třeba, tady je strašný problém s těma výškama. My jsme dávali pozor třeba na ty ostry, na mě vidíme, ale i na ty lokality, že to třeba kolikrát nesedí. Že tady jsou prostě, že jo, vysoký banánák, pak i nějaký výst podlažní, obchodní centrum, a pak je třeba asi nějaký nižší panelák. A oni jim ty výšky nesedějí. Jo, že
třeba místo 6 tam je 8 pater, místo 8 je 12. A když by tady ten dokument byl závazný, tak to může být nějaký investor a říct, já si tady můžu navýšit, já tady mám čistý podlažní panelák, mám tady metropolitní plánu 12, tak proč bych si to nemohl nastavit? Takovýhle věci.